Čau, čau, já tě vítám u dalšího dílu, dneska je konec sezóny. Měl by být tedy. Ale season end. Halo? Já si chci koupit Megabox. Co? Mám teda free property na Franka. Je konec sezóny. Halo? Chci dostat Starpointy, já jsem si chtěl dneska koupit Megabox. Jestli se mi to nepřipočte, tak je to možná dobře, protože já jsem chtěl dát členu na ten 25. rank. Ne. Ježišmarja, ale mě to štve, já jsem si chtěl koupit zase, ale na druhou stranu jsem si chtěl koupit Megabox. Je to dobře, ale štve mě to, no. Je to dobře, ale štve mě to. Má to cenu skákat na toho sprouta? Já si myslím, že ne. Oh, Daryl. Ježišmarja, to byla ultimátka, fakt jde pryč. Žiju, žiju. Ne, to bylo pilot, já jsem myslel. Ne, já mám 3 gemy. 2 jsem měl, ale Daryl má teďka na sobě 5 gemů. Jo, ale já chci, halo, já chci star pointy. Já trefím mě Ems, ne. Škoda. Dobře, ne, škoda. Nevím, co melu. Kaši. Nebo kaši. No, to nemá cenu. Daryl se tu rozpustil. Já radši ty gemy nebudu brát, i když jsem vzal 3, což už je taky dost. Krásně, teďka dobím Daryla, krásně. Jeden život, on měl jeden život, já jsem to viděl. Vím, že jsem slepej, ale tentokrát jsem nebyl. Ne! Ono mě ten pot odpálil k té Ems. Čína, nemusíš nám to kazit. No, pozdě, Daryle. Pojď sem. Pojď sem, Emsko. Ale já chci star pointy, já jsem se dneska chtěl koupit Megabox, halo. Já jsem se dneska chtěl koupit Megabox. Jestli tou šelinou vyhraju. Ale šelina mi spadla. Ne, nespadla. Hej. Ale já chci koupit Megabox. O Big Box se mi nechce kupovat. Ale kdybyste šli koupit aspoň 2. Ale já mám teď. Já to musím rozdýchat. Já jsem ani dneska vlastně nic neměl v plánu, já jsem měl prostě v plánu si koupit Megabox. Já už jsem si úplně říkal, že nám něco padne. Mně se nechce kupovat ten Big Box. Už jsem Mega Box neotevřel takovou dobu. Takovou dobu to šetřím. No, ještě lepší Wi-Fi, no. Oh, ale Penny zabijem, Penny zabijem. I by ta tež. No tak, s tím už byl problém, ale ještě se to... Ne, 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 Darylku, Darylku, Darylku. Co tu na nás zkoušíš? Vedeme jenom o jaren jen, což je blbý, radši skočím. No, tu je tu. Zničíme. Tady budu hlídat a čekat. No, skočit tam, Penny. Nějak někoho nezabiješ. Oh, teď mě i by trefil. Hillnem to, i když to byl možná zbytečný heal. Vem ty gemy, Franku, sbír... Ne, tam má 3 už, no tak to bylo ještě lepší. Jo, ale trefila aspoň Penny. Počkej, Franku, proč tam lezeš, máš 5 gemů, asi ne? Dobře, Nita to zahrála přes medvěda, máš 10 gemů. Musíme skočit, musíme tu Nitu bránit. Má star power, takže... On se tu... On má ten gadget, on to použil celkem jako... Nesmyslně. Bacha, der... No, on... Zase retarget... Oh.
Nevadí, nevadí. Nevadí, no. Výhra je tam, ale halo. Halo, jak to starpointy? Dostanem je? Počkejte. No, uvidíme, no. Děláte si ze mě srandu. Ale mě se nechce kupovat Big Box, ale chce si mi otevřít tady tyhle boxíky. Tak teď nevím. Jo, ale... Jako vůbec máme šanci. Mytika je 0,2, to je pořád stejný. Legendary je 0,04, což není úplně velká. Gadget jsou 2% a Star Power 1. Ale kdyby se to aspoň dalo koupit za sebou, ale já chci ten mega... Dvě věci, něco tam je! Co? Tohle jsem... Tohle byl Big Box. Byl Big... Teď se mi to z ničeho nic připlo na Google, ale... Poslední šance. Já jsem dal omylem play, ale to je jedno. Ach jo, bože, vidíš to trápení. Já nechci, aby mě to pořád trápilo. Zase na druhou stranu musím hrát za tu šelinu, ale já zase nevím, jestli se mi ty starpointy přičtou. A kdyby se mi to přičetlo, tak pak budu... Ale zase jsou na tom i výhody, ale... Jako, já jsem si chtěl koupit megabox a 100% jsem věděl, že tam něco padne. 100%. Big box? A takové. Ale kdyby z toho big boxu aspoň něco padlo, tak bych se vůbec nezlobil. Ale prostě dvě věci. Jo, ty big boxy, já už na ně prostě nevěřím. V poslední době jsou to čím dál horší. Ze začátku mi z big boxu vypadaly legendy, jako dvě. Leon vypadal sice z normální box. A ten Sandy, padla mi Penny, prostě za jeden den mi z big boxu padly dvě věci, dva brawleři tedy. A jako teďka. Bože na nebi, vidíš to zkázu. Co mi dělají? No, dika zabijem. Dika tyka. Nic tam tady není. Au. Zase bez bonusu. Ach jo. Ach jo. Zkusíme nejdu třeba. To Brawl Stars má pořád nějaké bugy. Já už jsem se úplně radoval, že mi z toho něco padne. No, ono, píp, no. Ach jo.
Zkusím mě nějak trefit. Můj teammate má gadget. Si to pořád musím zpamatovat. Tu pemku jsem málem zabil. Jo, ale řekněte na ten remodel pemky. Pokud jste neviděli, tak se můžete jít kouknout. Ale mně se ten remodel pemky vůbec nelíbí. Nebo nevím, jestli ten remodel fakt bude, ale... Nebo třeba to byl jenom navrh. Oh, ale Jackie, no tu... 5 životů, pane bože. Ne, to jsou... Oh, ona mi to vyždrala, ten power. Ne, nesmí mě zabít, nesmí mě zabít. Ani mám tam medu, bedu. Oh, ta pem si myslí, že mě zabije. No, 3 rány už jí dám. Oh, někoho jsem tam zabil. Někoho jsem tam sundal. Medvídkem půl. No.